Takže čus lidi, zdraví vás Hugh. Zdraví vás Human Mob. Pravděpodobně mě znáte z hitů jako Can You See Me. A jiných. Mám to na kanále, se podívejte. Podle mě to je docela dobrá hudba, můžete to jako ohodnotit. A tak. Jo, pardon, ještě bych zapomněl tady na světlo, se omlouvám, jsem amatér, rozumíte? Tak. Nevím, jak dobře mě bude teďka slyšet, jo? Ale myslím si, že vizuálně to teď vypadá mnohem líp. O čem dnešní video bude? Sešli jsme se s mojí starou dobrou kamarádkou ze základní školy. Zuzka, zdravím tě. Tady máte asi její Instagram někde. No a já musím si říkat, poslední dobou oblíbil kšiltovky, to bylo docela mě mrzí, že jsem si jednu nevzal přímo tady do toho videa, abyste to viděli. Takže kšiltovky, jo. A ona mi napsala, hele, že ona prodává v obchodě s oblečením, jo. Ona mi napsala, hele, my tady máme taky kšiltovky. Tak pojď. A já byl jakože, já mám kšiltovky, já nepotřebuju další kšiltovky. No, ale dlouho jsem ji neviděl, tak jsem si řekl, hej, já půjdu. Moment, já tady jen típnu cígo. Proč youtubeři nejsou real ve videích a prostě netípou cíga, tak tady se napiju. Jo, a tohle, ptáte se, co je tohle na mojí ruce? Sledujte to, to jsou luxusní hodinky za 25,5 tisíce. To víte, no? Ten grind se vyplatí. To je asi tak všechno, co k tomu budu. To je asi tak všechno, co k tomu řeknu, jo. Někdo hold má, někdo hold nemá. Anyhow. Byli jsme u Zuzky, že jo. Já jsem si tam vybral 2 kšiltovky a nějaký píčoviny. Zatím vám je nebudu ukazovat, ale později se dozvíte proč. Dali jsme cígo, znáte to, pokecali jsme o starých dobrých. Brzo se uvidíme znova, což je fajn, já mám Zuzku rád. Super. No, tak jsme se rozloučili a kdo zná Cheb, tak ví, kde se Gate nachází, jo. Gate se nachází v takové pasáži. A když tu pasáž projdete až nakonec, tak vás tam čeká takový obří jako dům, kde je napsáno Pepto. Jo? Takže upozornění, pokud se vám někdy stane něco podobného, tomuhle domu se vyhněte, co nejdál to půjde. Jo? Děkuju. No a bohužel já jsem udělal tu chybu, že jsem tam vlez, že jsem neměl informace. A nakoupil jsem tam asi 1 milion různých kokotin, který v životě nevyužiju a někdo by mi měl sebrat kreditku i mobil, který můžu platit. Ale to je na jiný den. Dneska si ukážeme, co jsem si to vlastně koupil. Tohle je z Gateu. Jo? To jsou ještě ty dobré věci. Podívejte se na to, chtěl by to nějaký nůžnou. Alejte se, já tady mám úplně všechno. Úplně všechno by bylo asi zajímavé. Všechno. Úplně všechno. Kromě serotoninu a dopaminu a lidského štěstí. Všechno. Takže, hele jo, první kšiltovka, kterou jsem si pořídil. No každopádně, tady máme tu,
Co to je za papíry? To se mi vůbec nelíbí. Tak. No, aspoň vypadá víc punk. Vidíte to na... Moment. Jo, vidíte to? Nevidíte? Vidíte to? Jo, jak ta kšiltovka má takový jakoby už poškození. To je stylový, víte? Styl. Styl. Tím se řídili už naši pradědové. No a co zbývá teď, než zahodit tenhle shit a nasadit tohle. Když ona je moc malá, bože můj. Dejme tomu. Ona chce ještě trošku povolit, ale mě už se nechce. Takže dejme tomu, že vypadá takhle. Jo, já myslím, že to je dobrý, tady to jsou vlasy, prosím vás, to s tím nemá nic společného. To je jenom o stylingu, počkej, tak víte co, tak já ji ještě povolím. Tak, no. Dobrý, ne? Já myslím, že perfekto. A víte, co je zajímavé, že já mám ještě jiný styl, jak nosím kšiltovky, jo? Já vám to hnedka ukážu. Tak co? Co na to říkáte, vole? Co? Já vám pak ukážu nějaký videa, jak se pohybuju a tak, i v trošku jiných outfitech, já stejně nechci hejbat, sedím na postele, víte jak. Ale ty vole. To je prostě dobrý, ne? Že to je strašně dobrý, já potřebuju approval, OK? Moc lidí approval nedává, so. Ale tady to s těma vlasama, ty vole, to je jako perfektní, jo? Protože to, co stačí udělat, je takhle je dát celý dozadu a pak je dát za uši. A pak těma pod ušima dát tohle. Můžeme dát větší detail. Vidíte to? To vypadá dobře, prostě, to vypadá dobře jak debil. To jsem ještě ani nezkoušel, jo, takže nevím. Tak. Čeho se musím zbavit tady? Tady toho, jasně, klasicky, nůž nesmí chybět. Jak jsem říkal, kdyby už jste ten nůž schovali, jste v píči. No dobré, tak. Zkusíme tuto. Já si myslím, že to je úplně perfektní. Jakože, jsem to brýle, ale tahleta, a to byla ta první, kterou mi ta Zuzka doporučila, jo, mimochodem, díky Zuzko. Boys, podívejte se na tohleto. Ženy, já vím, že tohle je extrémně přitažlivý pro vás, moje DM jsou otevřený, kdokoliv má jakýkoliv zájem o kontakt se mnou, klidně můžete, jsem otevřen všemu. A teď jsem tady už před chvilkou odhalil takovou jednu zvláštní věc, se kterou ještě moc nevím, co dělat. Ale vždycky jsem ji chtěl samozřejmě. Young Lean, Bitches Come and Go, bra, Bitch You Never Stay. Znáte to. On měl bucket hat. No, a já chci taky bucket hat. Já ho miluju, mimochodem. Já nechci hýbat s kamerou, ale tady na zdi mi visí Young Lean poster, jo, takže a mám Young Lean oblečení a všechno, takže to pro mě znamená fakt hodně. Škoda, že to není ten přesně ten von, no. A já nevím, jak to patří, jako kde je předek. Asi nikde. A já myslím, že to mohlo fungovat s tím, jak mám dlouhý vlasy. No jasně.
Ty píčo, tak to je banger, hoši. Halo? Jak mi ze všeho lezou vlasy, takže vlastně vůbec není poznat, kde je předek, kde je zadek. Tyhle, tak z toho jsem tak 100krát nadšenější, než jsem čekal, že budu nadšený, jako fakt, upřímně.